Máme to štěstí, že na naší klinice můžeme nabízet radiofrekvenční technologii 3Deep, a to v rámci multifunkční platformy Endymet. 3Deep je inovativní fokusovaná radiofrekvenční technologie, která byla vyvinuta v Izraeli. 3Deep radiofrekvence je cílená, vysoce účinná, bezpečná a bezbolestná. Radiofrekvence patří v estetické medicíně k nejpoužívanějším metodám. Její podstatou jsou radiofrekvenční vlny, které rozkmitávají okolní molekuly za vzniku tepla. Takto dodaná energie aktivuje tvorbu kolagenových a elastinových vláken a tím působí pozitivně na rejuvenaci, omlazení kůže a její remodelaci. Zároveň termickým efektem působí na tukové buňky, které rozpouští. Jako předchůdce 3D radiofrekvence můžeme označit monopolární, bipolární a multipolární radiofrekvenci. Na rozdíl od těchto technologií nehrozí u 3D radiofrekvence k přehřívání povrchových tkání. 3D radiofrekvence zároveň působí ve srovnání například s bipolární nebo multipolární radiofrekvencí podstatně efektivněji, fokusovaně a více do hloubky. Pokročilá 3D technologie využívá 6 radiofrekvenčních generátorů, pomocí nichž dodáváme energii cíleně a přesně do potřebné hloubky. Cílová tkáň je objemově ohřívána na terapeutickou teplotu 52 až 55 stupňů Celsia s minimálním zahříváním epidermis. Díky tomu dochází k intenzivní remodelaci a stimulaci kolagenu, elastinu, zároveň rozpouští tukové zásoby. Fokusovaná radiofrekvence 3D je aplikována do kůže prostřednictvím 5 různých hlavic, aby byl zaručen co nejoptimálnější výkon a účinek v závislosti na ošetřované partii obličeje nebo těla. Jednotlivé hlavice neboli aplikátory se liší plochou a hloubkou působení radiofrekvenčního záření. Aplikátor iFine má plošný rozsah 1 cm čtvereční a jeho záření pronikne do hloubky 1,5 mm. Je proto vhodný pro jemnější ošetření na obličeji, zejména v partiích kolem očí nebo úst. Hlavice Small má pokrytí 2,5 cm čtverečních a působí v hloubce do 4 mm. Je uspůsobena pro použití v partiích obličeje, podbradku, krku a dekoltu. Aplikátor Mini Shaper zasáhne plochu 7 cm čtverečních a působí do hloubky 7 mm. Hodí se tedy pro ošetření dolní třetiny obličeje, kde dovede efektivně formovat ostré linie čelisti a brady, redukovat podbradek a nežádoucí tukové polštářky. Dále využíváme Mini Shaper pro zpevnění kůže v oblasti paží nebo například kolen. Hlavice Shaper byla vytvořena pro optimální využití pro lifting, zpevnění a konturování partií těla, zejména pro zmírnění laxity kůže, odstranění strií a zlepšení projevů celulitidy. Aplikátor má rozměr 14 x 14 cm a penetraci až 11 mm. Výhodou aplikátoru Contour je jeho duální efekt. Kromě 3D radiofrekvence působí i jako unikátní modulované pulzní vakuum, které zdvojnásobuje dávku energie a objemové termické prohřátí. Fokusovaně cílí na tukové buňky s termickým efektem do hloubky 26 mm, kde zvyšuje prokrvení kůže. Podtlak navíc aktivuje lymfatický systém. Aplikátor Contour se hodí výborně na zpevnění kůže těla, redukci celulitidy a tvarování kontur těla. Radiofrekvenční technologie 3D je součástí multifunkční platformy Endymet Pro, která poskytuje řešení pro široké portfolio estetických indikací. Je vhodná pro frakční resurfacing, lifting neboli vypnutí kůže, redukci vrásek, tvarování těla, zlepšení textury pleti, redukci celulitidy, redukci objemu vybraných partií těla, redukci jizev po akné a redukci traumatických jizev nebo redukci strií.
Díky kombinaci celkově 4 frakčních a neinvazivních metod poskytuje EndyMed Pro celou řadu protokolů pro nechirurgické ošetření od hlavy až k patě. Díky EndyMed Pro a jeho 4 technologiím se dovedeme komplexně dlouhodobě a účinně postarat o pacienty s širokým portfoliem dermatologicko-estetických indikací. Máte-li nějaké dotazy k 3D radiofrekvenci nebo jiným ošetřením a estetickým zákrokům, ozvěte se nám, rádi zodpovíme vaše dotazy.